Přepadení. Dobrý den. Tak, kontrola razítek. Učebnic. Jinak tvrdý tresty. Pojďte dál, běžte tam dál. Pojďte se učebnic. Já mám průměr na celá jména nemusí bady. Stáváme bombor? Myslím, že jedna celá bady. Tak začneme, já jsem tady moc. Razítko. Má. No, ty. Nějaký drobný? Nemáš? Nemám. Opravdu, že? Tak to je paráda, to tady jsou zodpovědní lidi, pořád. Počkejte, chlapci, když už vás tady mám. Tak to je SE1. Ta přijde sice paní učitelky Vrbový, oni ji trochu zlobí. Jo, počkej, ona nám to vlastně říkala. Oni ji trochu zlobí, i když musím říct, že je to hodná třída. Hodná třída, ale já vám to ukážu, kde jsou ty nejhodnější a ty nejslovější. Co říkáte? No tak ale já nevím. My hrajeme jenom na peníze. Jeden v rovninu. To by bylo takový nefér, kdyby když zaplatili, tak... No, kdo nezaplatil, ten dostal. A jim řekni, tak jsme ji určitě platili. No, jasně, to znamená, co jich se